Ahoj, Honza z Agribaru, rád bych vám dnes ukázal traktor Deutzfahr, výjimečně v oranžové barvě, v silničářském provedení, se silničními pneumatikami, od českého výrobce Mitas. Je to typ 625C s klasickou powershiftovou převodovkou, která má 3-stupňový násobič. Sedačka spolujezdce, sedačka řidiče, úložní prostor, 3 mechanické hydraulické okruhy, který jeden je elektricky dělitelný ještě, reverse pod zatížením, střešní okno. Závaží v zadních kolech, háky kategorie 3 pro spodní ramena, vzduchové dvouhadicové brzdy, tlačítka na ramena, a na vývodový řídel na obou dvou stranách. Majáky ve standardní výbavě mohou být 2.